Ahoj děti, dneska se z Pašíkovic s rodinou podíváme na výstavu Betlémů. Tati, tati, to je moc krásný domeček. Ano, Tome, to je kostel a je celý ze dřeva. A to tati někdo vyřezal? Ano, Tome, to vyřezali šikovní lidé a určitě jim to zabralo hodně moc času, než takový velký kostelíček vyřezali. Mami, a jak jsou vzadu ty stromečky pěkně osvícené? Jak jim to pěkně svítí? Ano, Pepi, mají to krásný. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. My jsme taky přišli na výstavu k Betlému. To ale ještě musíte kousek tamhle dozadu. Dobrý den. Já vás tu vítám. Srdečně vás vítám na výstavě Betlému. Nastal ten krásný čas, který se opakuje jenom jednou za rok. A já mám tu radost, že vás můžu provést všemi Betlémy. Jsem vaše průvodkyně. Já se jmenuji Hanička a provedu vás těmito Betlémy. A ty Betlémy jsou z různých materiálů. Nejdřív máme materiály ze dřeva, pak další je z papíru. A paní průvodkyně Haničko, co to je za toho pána a za tu paní, co stojí u toho malého chlapečka? Ten malý, co tam je, to je Ježíšek. A u něho je maminka, panenka Marie a tatínek Josef. Aha. Pepino, ty jsi to věděla, že ten chlapeček se jmenuje Ježíšek? Ano, nám to říkali ve školce, Tomiku. A teď si popojdeme dál. Tady máme betlém papírový. A jdeme dál. Tady máme betlém vyřezávaný. A další vyřezávaný. To jsou ty naše krásné betlémy. Sem se sjíždí zdaleka z ciziny, aby si to mohli všechno prohlédnout. Je, mami, a jakou to má kometu ten Betlém nahoře, to je moc pěkný, viď? Ano, Pepi, to se mi taky líbí, to je moc pěkný. Vážení návštěvníci, teď jsme dorazili k našemu největšímu Betlému. Ten Betlém je naší chloubou. Tady vidíte od jesliček narození Ježíška, který je v kolíbce. U něho je panenka Marie, maminka, svatý otec Josef. A přišli ho pozdravit všechna zvířátka, aby ho pozdravili, aby mu dali sílu k jeho narození. Vidíte, co se tu sešlo těch zvířátek. A ty nejdůležitější jsou tři králové, které přinesly poklady a bohatství pro Ježíška. Tak vám děkuju všem za pozornost. Jsem ráda, jestli se vám to tu líbilo a můžete si to tady volně prohlídnout. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak se můžete zeptat. Já ještě tady budu se procházet, co se vám bude líbit, tak si ještě prohlídněte a můžete si ještě se mě na cokoliv zeptat. A jinak tu prohlídku končím a děkuju vám za pozornost. Byli jste moc hodní a milí. My taky děkujem, bylo to hezké. Ano, moc děkujem. Mně se líbí ty zvířátka tady. Mně taky, mami, pojď místo s Tomikem prohlídnem. Tati, tati, podívej, tady je liška přede mnou. Ano, Tome. On nakousne mě. Tome, neboj. Všechna tato zvířátka, co jsou tady, jsou hodná a ničeho se nemusíš bát. Mami, a tam jsem viděla velblouda. Můžeme se na něm povozit. To ne, Pepi. To nemůžeš, jenom se dívat očima. Aha, tak to jo. A Tomiku, že to je moc hezký, tady ten se mi líbí nejvíc Betlém. Ano, Pepino, ten nevypadá skutečně. Tak ty byly taky hezký, ale byly malý, ale tady je toho hodně. Tady ten je moc pestrý, ten se mi líbí. Mně taky, Pepi. Pepino, tamhle vidím nějaký dvě holčičky. Jo,
Pojď, jdem se na ně podívat. Ahoj. Ahoj, já jsem mama. Já jsem Pepa. A ty bráška Tom? Ano, já jsem Tomík. A ty se jmenuješ jak? Františko. Ahoj, Františko. Pojď, pojdem se tady projít. A ukážu ti velblouda. A tam, kde je tvoje sestra, ta se jmenuje jak? Natálka. Tatínku, to jsi měl pěkný nápad jít na procházku a spojit to s výstavou Betlému. Ano, maminko. Já už jsem to chtěl loni podniknout, ale nějak na to nezbyl čas, tak jsem rád, že jsme to letos stihli. No to já jsem moc ráda a děti podívej, jak se jim to líbí. Pepi, Tomíku, pojďte se podívat sem ještě. Ano, mami, co je, prosím tě? Dívej, tady velká, vidíš krabička, tady malá. A zatím podívej se, prohlídni si pořádně Ježíška. To budete určitě ve školce malovat, tak až potom víš, co jsi viděla, abys to hezky namalovala. Jo, jo, mami, to já zvládnu. Tomíku, ty to taky budeš malovat, namaluješ mi to doma? No, já umím hlavně dinosaury malovat. Krabičku jsem ještě nemaloval. A podívej, tam nahoře je plno andělíčků. To určitě nějakýho zvládneš. Tak o mamince namaluješ. Mami, to mi ti namaluje andílka. No tak to budu moc ráda. Hele, a sáňky, můžeme se povozit. To asi Pepi ne, ale zkusím jenom na ně sednout. Posadit to se můžete. Tomíku, pojď, posadíme se na sáňky. Ano, už běžím. A on tady není žádný sníh, nám to asi nepojede. To děti jenom si sednou vyfotit se a slíz dolů. Ano, mami. Tatínku, máš foťák? Ano, už vás fotím. Tak toto mi usměv. Tak, usměv. Usmějte se, děti. Ano, už se směju, tati. Sír. Tak a už je to vyfoceno. Super, tatínku. Jo, takovýhle sáně, Tomiku, to by se sáňkovalo. Ty jsou větší než ty naše. Tak děti, už bude 5 hodin, myslím, že výstava se zavírá přesně v 5 hodin, tamhle je paní průvodkyně, já se jí zeptám, zavíráte v 5 hodin? Ano, zavíráme v 5 hodin, takže já se s váma loučím, se všema i s dětičkama a přeju vám, abyste se měli hezky a celý rok, abyste se zase na nás těšili, zase až se přijdete sem podívat k nám. Děkujeme. Naschledanou. Tak děti, pojďte. Ahoj holčičky. Ahoj. Ahoj. Ahoj, papa. Mami, hurá, jdeme domů.